mladí jsem se učil hasičem, jezdit saskou, jezdit s kropičem, asi do ně byl můj ideál. Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou jezdit se smíkem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s jaknou, chodit s dýchačem, asi do mě byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Černou módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Světel prudce svítící, nebezpečí číhá opodál. Nález zasněl výbuch ulicí, na řek vidí dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. Zvolen stará kecko, byl si naše všecko, když si s námi koňů městil, plesy a síval. Thank you.
ukážu. Na můj pohled. Pozor. Pravou bok. Za mnou. Pochodem pod. Pochodem pod. Takže za obec v Brništi ti tady předáváme šek na tu Tatru. A dále, tady máte něco sladkého, jako tu tečku. Máte dort a takový ten model, abyste si to pak užili, abyste viděli, jak to auto bude vypadat. Takže si to dneska určitě užijte a... Teď já bych pomalu ukončil tu oficiální část. Si na sebe navléknou helmu, ti nejmenší a už jedou. Takže vážení diváci, vidíte, že máte před sebou les. V lese někdo neopatrný, nějaký teenager neopatrný, zapálil a hasiči, slyšeli jste sirénu, byl vyhlášen poplach a už přijeli na místo. Přijeli se svou Tatrou, téměř novou Tatrou a už, protože zjistili, co se děje, že hoří les, tak už si připravují ke svému útoku. To, co vám dneska ukazují, jsou děti, takzvané přípravky, jsou to děti vlastně od 3, někdy i mladší let, do 6 let, s kterýma se začíná pracovat tady v Brništi. Děti začaly někdy v březnu. Podařilo se jim udělat vedení, hasí a jsou dokonce velice šikovné, že uhasili opravdu ten požár v zárodku, takže les, který tam v pozdálí vidíte, zůstal nezasažen a děti jsou velice úspěšné. Já jenom ještě jednou bych ráda připomněla, že tady v Brništi tyto malé děti začaly skutečně pracovat letos v březnu. Zaslouží si velký potlesk určitě. Já jenom doufám, že jim to vydrží, že zůstanou u hasičů a že do budoucna se z nich stanou samozřejmě i pletní členové výjezdové jednotky a tady místního sboru dobrovolných hasičů v Brništi. Mladí jsem se učil hasičem, jezdit saskou, jezdit s kropičem, asi do ně byl můj ideál. Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou jezdit se smíkem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s jaknou, chodit s dýchačem, asi do mě byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Černou módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Světel prudce svítící, nebezpečí číhá opodál. Nále zasněl výbuch ulicí, na řek vidí dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. Zvolen stará kecko, byl si naše všecko, když si s námi koňů městil, plesy osíval. Já bych poděkoval za slovo, zaprvé děkuji za pozvání a já si myslím, že je krásné, že hasiči pokračují v tradici, která už je 150 letá. Pravdou je, že od loňského roku začal nový výbor, těch 150 let je všude
a jak si naši předci věděli, proč to dělají, a my se snažíme ty tradice udržovat. A já bych vám chtěl poděkovat za to, že ty tradice udržujete, že jste nositelé tradic a zároveň, že se staráte o mládež, protože bez té mládeže to nejde. Takže ještě jednou děkuji, jak se vám daří a dalších 150 let. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové. Já moc děkuju za pozvání k vám do Brniště. S tím jsem rád tady do toho krásného areálu. Myslím, že ta dnešní příležitost je zvlášť výjimečná, protože 150 roků je opravdu dlouhá doba. Myslím, že sborem a sbory dobrovolných hasičů tady v Brništi za tu dobu museli projít desítky, možná stovky místních obyvatel, kteří se rozhodli, že budou dobrovolně pomáhat svým sousedům, budou jim pomáhat zachraňovat nejenom majetek, ale taky životy. A myslím, že tím, že je to rozhodnutí dobrovolné a činnost dobrovolná ve volném čase, si určitě zaslouží nejenom ten současný sbor, ale všichni, kteří v něm kdy pracovali, váš velký potlesk v tuhle chvíli. My jsme s panem starostou, když jsme se viděli poprvé, tak jedno z těch společných témat bylo pomoc obnově vaší techniky. Viděl jsem tady nějaký model, který určitě ještě bude hrát nějakou roli. A slyšel jsem také pozbuzující informace o tom, že ještě v letošním roce by v garáži tady u místních hasičů mělo přistát něco neúplně nového, ale něco významně lepšího, než mají doposud. A já jsem rád, že i z rozpočtu Libereckého kraje můžeme dlouhodobě podporovat jednotky sboru dobrovolných hasičů, tak aby měli takové vybavení, jaké při všech zásazích potřebují. A samozřejmě děkuji i obci Brniště, protože bez dobré spolupráce obce a hasičů by v žádné vesnici, v žádné obci, v žádném městě nemohlo fungovat spousta věcí, na kterých jsme zvyklí, že prostě fungují, protože je to taková tradice. Tak blahopřeju ke 150 letům a dobře to tady dneska oslavte. Myslím, že máte co slavit. Díky za pozvání. Děkujeme. Všichni zdravím, také to důležité bylo řečeno, ale to, že do Brniště jezdím také ráda, musím potvrdit. Jsem tady po několikáté a trošku vám jako Česká Lípa závidíme tento krásný areál. A to, že se vás tady vždycky sejde velké množství, to je strašně fajn. Já bych samozřejmě chtěla také poděkovat dobrovolným hasičům. Jejich práce si nesmírně vážím, je neuvěřitelně záslužná. A to, že se věnujete mládeži, to si myslím, že je jeden z takových prvků, který je nezbytnou součástí jak obcí, tak ale prostě té práce a vychovávat novou generaci hasičů, prostě to je krásné. Hasičina, když také jako jezdím po tom kraji, tak to vidím, že prostě to je srdcovka. A kdyby se to nedělali srdcem, tak určitě byste nedostali i tato uznání, které jste dneska obdržela. Já za to děkuju moc. A i velké poděkování obci, protože bez ní by to samozřejmě fungovat nemohlo. Děkuji. A teď předám slovo asi hlavnímu hasiči Libereckého kraje. Děkuji, dobré, hezké odpoledne. I já bych se chtěl připojit k dnešní gratulaci, popřát vám všechno nejlepší do dalších 150 let, poděkovat za práci, kterou děláte jak ve spolku, tak v jednotce. Musím říct, že bez spolupráce hasičského záchranného sboru a dobrovolných hasičů by nešlo řešit mimořádné události. Děkuji vám za to, že se věnujete práci v jednotce, že se věnujete ochraně majetku, životů svých spoluobčanů a ochraňujete tento stát společně s námi. Abychom podpořili tu vaši činnost do dalších let, tak už tady zazněla informace, máme pro vás připravenou Tatru 815, cisternovou automovou stříkačku 32. Musíme ještě udělat pár administrativních procedur, aby jsme dokázali tento majetek vyřadit z majetku státu a předat obci. Já věřím, že vám bude sloužit ve vaší další činnosti. Určitě bude potřebovat nějakou opravu, protože u nás sloužila dlouho, ale je to vozidlo pojízdné. A věřím, že u vás dále zlepší práci sboru. To znamená, ještě jednou děkuji, gratuluji k výročí a všechno nejlepší do další práce. Tak dobrý den všem, velmi si vážím pozvání. Zaznělo tady hodně gratulací, byly ocenění dobrovolní hasiči ke krásnému 150. výročí. Já bych chtěl vzpomenout i na ostatní rodinné příslušníky, manželky, družky, které vás podporují
a které vaší práci tolerují, fandí vám a jsou vám pomoci. Takže vám všem tady patří dík, ať se vám dnešní den vydaří a všechno.